Čau lidi, vyšli nové patch notes do Valorantu z verzi 1.07 a my si v tomto videu projdeme všechny změny a novinky, které nás čekají. Jak jsme zvyklí, tak ze začátku patch notes bývají nějaké informace o věcích, které byly změněny a samozřejmě náhled celého patch notu. Jako první změna je tu Sejčka, která dostala nerf v podobě healu. Její heal vás dokáže healovat už pouze o 60 HP a po dobu 5 sekund. Sama sebe může healovat taky pouze o 60 HP, ale trvá to navíc 10 sekund. Slow Orb se taky změnil, jeho rozsah při dopadu je o 30% menší než byl předtím. Zatímco zeď už stojí 300 kreditů místo 400 kreditů. Ale když zeď postavíte, tak začíná na 400 HP. Po 3 sekundách zeď bude mít 800 HP. Máme tu první úpravu na Killjoy. Od updateu, kdy byla přidaná. Její nanosfarm, což je ta plošná věc, dostala menší damage per second, jakoby damage za sekundu. A dostala taky nějakou anténku, která vlastně se bude zapínat ještě předtím, než začne na vás útočit. A její vizuální efekty byly taky přidány, aby šly lépe spotnout na zemi a audio bylo taky změněno, abyste lépe slyšeli Anosfarm. Tureta už nepůjde spotnout sovým šípem. A když budete stát na jednom místě, kde vás Tureta spotne, tak její šoty budou efektivnější, to znamená, že asi vám bude ubírat víc. Dalším agentem na řadě je Viper. Její toxická zeď dostala změny a to, že může být placenuta během nakupovací fáze přes bariérové zdi. A toxic screen může jít teďka rychleji nahoru, když ji zapnete. DK je efekt, který vám ubírá hápka, když jste v nějakém smoku nebo její ultimáce. Tento efekt už nebude fungovat na vaše spoluhráče. Viper Speed, což je Viper ultimátka, tak teďka nově půjde vidět na minimapě, ale pro tým, s kterým hrajete. Flash od Breache, když se k němu otočení zády, tak vás teďka flashne míň, než to bylo předtím. Nabíjení flashe však trvá díl o jednu asi sekundu. Ale byl zredukován čas na vytahování flashe o 0,1 sekundy. Animace jeho ultimátky předtím, než ho použije, to takové to bleskové, když tak vám to dám tady do rohu, tak bylo změněno a je teďka menší. Confusion, což je efekt, který dostanete, když vás trefí ultimátka od Breache, tak vám teďka znemožní skoupovat a nemůžete ani se o to pokoušet. U soby byla změněna fyzika jeho kápě, takže by se teďka neměla hýbat, kde nejsou jeho hitboxy. Nevím přesně lidi, co znamená toto, ale bude to asi nějaká úprava Sovy, konkrétně jeho rukou z prvního pohledu, aby byl vidět nějaký jeho bar. Stejně jako u jeho ostatních agentů. Potom jsou tu zbraně, které byly změněné. Všechny shotguny, co jsou brokovnice, když dáte s něma headshot, tak vám to dává menší aim punch, což je efekt, který vám rozhodí cross nahoru. Taky všechny shotguny, se kterými se trefíte na víc jak 10 metrů, tak mají jinčí hodnotu tagování. To nové tagování slowne nepřátele o 30% po dobu 5 sekund. Shortina byla nerfnutá, první její rána, její range byl nerfnutý z 9 metrů na 7 metrů. Zároveň headshot byl upraven z trojnásobného vyššího damage na dvojnásobný damage. Společně je teďka stejný jako Judge nebo Bakina. Judge byl taky nerfnutý. Jeho cena je teďka o 100 kreditů vyšší, takže z 1500 se dostal na 1600 kreditů. Vandal dostal buff. Jeho firing rate je teďka zvýšený, což znamená rychlost střílení. Z 9,25 na 9,75. Jeho damage do těla byl taky zvýšený z 39 na 40. Řekl bych, že tento update je
Určitě důležitý, protože se často teďka v kompetu začal hrát Phantom častěji než Vandal. Potom je tu velký update, kde byly upraveny vizuální efekty hitboxu, kdy vlastně server teďka bude registrovat hitboxy lépe s vizuálníma efektama. Takže když někoho hitnete třeba do hlavy nebo do těla, tak vám by to mělo teďka dávat lepší vizuální efekt, že jste ho vážně hitli. Takže byste to měli teďka lépe rozpoznat. Jo, tady je třeba napsané, když hitnete soupeře do hlavy, tak z něho vystříkne krev, pokud samozřejmě krev máte zapnutou. Takže by to celkově obecně by to mělo prostě vám zlepšit vizualitu. Měli byste lépe vidět, když střelíte hlavu i na velké vzdálenosti, anebo trefíte i do těla. Máme tu update v rankedech, kdy máte možnost teďka remakenout zápas. Pokud v prvním kole se někdo nepřipojil do zápasu a hrajete celou dobu 4v5, tak v druhém kole můžete dát hlasování o remake zápasu. To znamená, že vlastně tento zápas se nebude počítat, nestratíte na tom žádné XPčka ani MMRko nic a můžete zapnout další zápas bez toho, aniž byste prostě cokoliv ztratili. To hlasování akorát musí potvrdit všichni hráči. Všech 4 hráčů musí dát ano, aby to fungovalo. Vzhled aktránku byl změněn, abyste lépe rozlišili vyhrané zápasy na různých úrovních. Byla změněna informační zpráva o tom, že do zápasu pro unlocknutí kompetitivního zápasu se nepočítají Deathmatch a Spygrash. Byl přidán nový mod, a to Incognito, kde můžete schovat svoje jméno, aby ho neviděli ostatní hráči v zápase. Zároveň můžete schovat i jména ostatních, které máte v partě. Jo, vypadá to nějak takto, jak to máte na obrázku. Místo svého jména máte buď Jet, Race, Brimstone a název prostě svého agenta, no. Takže, pak tu máme nějaké změny quality of life, takže kvalita života. Takže observeři teďka můžou zapnout aimlines pro hráče, to znamená, že můžete teďka za observera vidět, kam hráči míří. Uvidíte takové čáry z jejich zbraní, kam míří zrovna. Observeři taky můžou změnit, který tým bude zrovna viditelný, jeho ohraničení, jestli friendly, anebo enemy. Anebo nikoho, anebo všech. Potom observeři vidí teďka u hráče peníze, kterého zrovna spektátují. Potom tu máme možnost, která byla přidaná, že můžete vypnout svůj HUD. S tím můžete vypnout svůj crosshair. Observeři teďka můžou v prvním pohledu skrýt vaše paže, takže neuvidí vaše ruky. Potom byly upraveny nějaké snímky u Brimstoneovy smoku a u Breachovy ultiny a nějaké vizuální efekty u hitu byly taky upraveny. Jako poslední tu máme opravy chyb. Byla opravena chyba, kde když oba týmy chtěli surrendnout zápas, tak tým, který dal surrender jako druhý, tak nemohl hlasovat o tom, jestli se surrendne nebo ne. Potom byl opraven bug, kde na displeji se vám zobrazovaly informace o aktranku v angličtině, i když jste měli zrovna nastavený jinčí jazyk než angličtina. Tak jo, tohle by bylo pro toto video všechno. Doufám, že se vám nějak objasnil patch notes, které nás čekají nejspíš tento týden. Takže pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když dáte like, odběr na tento kanál a já se s vámi loučím. Zatím se mějte, čau.